Na včerejší debatu jsme se zaměřili i trochu jinak. Podívali jsme se na 4 fakta, která uvedli oba kandidáti a dnes jsme po nich pátrali. Záblesk štěstí a v zápětí kopec smůly. To si prožil jeden pražský bezdomovec. Vyhrál 9000 korun na automatech, o kterého v zápětí připravil lupič. Bezdomovec ho uprosil, aby mu nechal alespoň něco málo na jídlo. Ale než se vzpamatoval, přiběhl jiný zloděj a sebral mu úplně všechno. Lidí bez práce je nejvíce za poslední 2 roky, skoro 550 tisíc. V loni v lednu to bylo přitom o 40 tisíc méně. Nezaměstnanost se tak vyšplhala až na 9,4%. Navíc ubyla i volná pracovní místa. Podle ekonomů se situace náhle zhoršila kvůli úbytku sezónních prací a slábnoucí ekonomice. Má být ale ještě hůř. Na českou policii se řítí další skandál. Elitní policisté z brněnské expozitury UOOZ jsou podezřelí z toho, že řadu let spolupracovali se zločinem. Podnikatelům za peníze prodávali informace, a to včetně nelegálních odposlechů. Mezi bývalými českými politiky, které soud poslal za Mříže, se šíří nechuť k nástupu do vězení. Posledním případem je bývalý poslanec Petr Wolf, který se má odsedět 6 let za spronevěru. Zřejmě se inspiroval chomutovským kmotrem, bývalým senátorem Novákem, a stejně jako on požádal o odklad nástupu trestu.